Čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa a v dnešním videu si ukážeme věc, která mě asi nejvíc štve. Když vám přijde takhle, tady to si nevšimněte, to už musím dodělat, a když vám přijde takhle nožík a je použitelný s Firesteelem a není tam to poutko na ten Firesteel. Moudří vědí, že vlastně když se dává to poutko na ten Firesteel, nebo to, no poutko bych to asi nazval, na ten nůž, takže se vsouvá mezi ty dva kidexy. Bohužel většinou to od těch nožířů tam není, takže my si dneska ukážeme, jak si jednoduše přidělat poutko na takovýhle nůž. Přemýšlel jsem nad tím a vymyslel jsem to, že vlastně to jde udělat dvěma způsobama. Beru si stativ. Jde to udělat dvěma způsobama. Buď můžete použít vlastně kůži a z kůže tam udělat ten, ale já, jelikož jsem začátečník s výrobou, co se týče výroby pouzder z kidexu, tak bych si chtěl vyzkoušet právě vyrobit tohleto loop, prostě tuhletu smyčku na Firesteel právě z kidexu. Takže jsem sehnal si tady kousek nějaký watchdibek toho kidexu a zkusím si to vyrobit vlastně podle sebe. Uvidíme, jak to dopadne. Budu používat jenom horskou vzdušku a ne troubu. Tak se na to pojďte podívat, jak jsem to vyřešil. Tak jo lidi, takhle jsem to vlastně jenom nahřál a zmáčknu do lesu. A tady můžeme vidět, že se mi to hezky obtisklo. Já to sundám, ještě dokud je to takový ne úplně vychladlý. Je to z toho důvodu, že s tím chci ještě pracovat. Takže prosím vás, kdybyste to sundovali, tak dávajte pozor, jak je to vychladlý, jestli to není málo, abyste se nepopálili. Já to teď potřebuju vyzkoušet, takže to farství tam bude držet jak přibitej. Zášmoc. Ale já to udělám kratší. Takže, teď to sundám. Máme přibližně ten shape, jo. A teď mým úkolem momentálním bude převést do nějakého hezkého stavu. Aby to nějak vypadalo, že jo? Aby to nebylo takhle jako odporný kousek plastu. Takže já si vemu tadyhle Dremla. Prosím vás, když to budete dělat, je z toho strašně bordelu, takže opatrně. A já to vlastně vemu a dám to do nějakého hezkého shapeu, aby to nějak vypadalo. Já jdu na to. Takže to mám už takhle. Zatím. Takhle si můžete vidět, že to má nějaký tvar. Tím, že je to vlastně předvytvarovaný, to nádherně sedne přesně tam, kam má. Je právě to teda takhle. Jo, jde to tam zatím jenom nacvaknout. To ještě pojistím nejkama. A zkusíme tam teda vsunout ten Firesteel, jestli se mi to povedlo. Je to tam velice stuha. Ještě přemýšlím, než to tam vsadím, takže bych trošku ten kidex vrtnul, protože už si nelajsnu to tam vlastně dávat znova. Tak já to asi vyvrtnu, to vám natočím určitě. Jo. Je to nacvaknutý a my to tady potřebujeme provrtat, abych tam prostrčil nate. Takže my si vememe vrtáček a pokusíme se trefit střed. Je to takový, tadyhleto kutění, takový DIY. Takže uvidíme. Zkusíme chytit střed zhruba. A vrtneme to, jo. Nevypadá to, že bychom byli mimo. Tak. Vememe to. Očistíme to. A já na tohleto dokončování vlastně a přidělávání používám tyto mosazní nity. Těch tu ještě pár někde mám. Tady asi. Jo, takovýhle mi hned ukážu.
obyčejný, kupoval jsem jich strašně moc v nějakém balení. Tyhle obyčejný zatloukací nejtky. Takže si vemu obě dvě ty věci, přesunu si vás číslo 3. Asi jenom se to hýbe, ale na tom to vypadá, že dobrý. Já nejsem tam dávat tady tu roztlučenou, ale jsem si myslím, že bych mohl. Takže tenhle dáme hlavičku. No, vidíte, už to hezky kouká. Tak. A zkusíme to. Řádně to rozťupnu. A. Myslím si, že jo. Zkusím vám teď dát ten Firesteel. Tadyhle máme pracovní plochu. A zkusíme tam teda... Vydělal jsem to na tenhle ten průměr, takže buď mu pak, já jsem říkal, že si udělám hezkou hlavičku z G10. Krásně tam padne. A tady vlastně tou gumičkou se to zajistí. Nechám to zatím takhle, ale pak si budu muset udělat nově ten Firesteel hezčí. Mám takovýhle zatím to. Ale hlavní je, že to mám vlastně u toho, protože se mi hodněkrát stalo prostě, že jsem šel takhle si dělat bohýnek a neměl jsem čím to rozdělat a prostě v tu chvíli ten Firesteel se fakt šikne, takže jako to vyndám Firesteel a můžu si rozdělat v klidu oheň. Takže dobrý, účel to splní, asi to není úplně nejhezčí, ale myslím si, že na tom pouzdře to ničemu nepřekáží, je to funkční a ještě maximálně si vemu tisícovku šmirglu a tadyhle ty hrany zabrousím. A jinak si myslím, že je velice funkční. Takže tohle byl takový návod, jak si vyrobit pouzdírko, nebo pouzdírko. Tenhle ten držáček na Firesteel, myslím si, že je to funkční, ještě by možná byl hezký, kdyby vlastně byl to třeba menší ta hlavička, anebo jenom Firesteel, vlastně, který má dírku, aby to tady nezavazelo. A jinak si myslím, že je funkčně 100% přijatelné. Tak jo lidi. Tohle je za mě všechno, bylo to takový zase delší videjko, trošku to sestříhám, ale jen tak jako pro představu, jak se dá doplnit Firesteel k pouzdru. Když máte podnoží, ještě tady trošku uťuknu možná. Jak se dá doplnit vlastně Firesteel k pouzdru, který už je udělaný, dá se to takhle prostě teď, si myslím, že ani z blízka poznáte, že tam je něco dodělanýho, dálky taky, ale... Mně šlo o to, že vlastně, když si chce někde rozjehat oheň, tak najednou prostě člověk nemá prostě zákon schválnosti. Mám doma asi, nevím jestli, 3-4 Firesteely a vždycky, když si jdu dělat oheň, buď tam na zahrádku, nebo někam do lesa si jdem dělat bušty, vždycky ten Firesteel zapomenu. A nemám zase jako, že by jsem kdysi nosil kapsáče, v kterých jsem měl úplně všechno. Teď spíš spolehám na to, že u toho nože je všechno, to znamená, že teď u něj je i ten Firesteel, takže je to super. V dalším videu si ukážeme vlastně, jak udělat alternativu k tomuhle tomu loop, tomuhle očku na Firesteel a zkusíme se to tentokrát z kůže. Protože chápu, že ne každý má doma horkovzdušku, má doma vrtačku a takový, jo, třeba když jste někde v bytě a jenom si rádi vyrážíte do přírody, tak si to ukážeme z kůže, uvidíme, jestli to bude plnit stejný účel, ale myslím si, že je to mnohem jednodušší objednat si kus kůže, udělat do toho dírky a snejtovat to vlastně. Uděláme to samý, ale z kůže. Takže si to příště ukážeme. Já vám děkuji za sledování. Pokud vás takovýhle videjka baví, dejte mi to vědět a uvidíme se zase příště. Zatím čus.